Že já přeji všem příjemné pozdní odpoledne. Přejdu hned k workshopu s panelovou diskuzí, tak jak je uvedeno na programu, kde tím tématem je postavení doporučených postupů a operativních doporučení v českém právním systému. To znamená, my už vlastně po obědě jsme mohli, ale také před obědem, slyšet mnoho zajímavých přednášek, zejména tedy, co se týká těch doporučených postupů a operativních doporučení, ale také třeba i standardizované operativní protokoly ošetřovatelské péče a další, na což bychom chtěli navázat my tady v rámci panelu. A já bych tedy chtěla právě na ty doporučené postupy reagovat, jak je připravuje nově NIKES, jak také bylo tady představeno, a podívat se na ně z pohledu právního, odpovědnostního, ať už civilně právního, trestně právního, a té odpovědnosti ať už jednotlivce, zdravotníka, lékaře či jiného zdravotníka, nebo i poskytovatele zdravotních služeb. Úvodem mi dovolte, abych přivítala panelisty, to znamená opravdu osoby, o kterých se domníváme, že jsou tedy právě ti pravými, kteří budou umět reagovat a reagovat jistě i potom na případné vaše dotazy, pokud budete k tématu mít. Takže abych na zahájení představila a nikoho se nedotkla, tak to s dovolením tedy vezmu podle abecedy, tak jak jsem si představila, tedy nebo připravila. A nejdříve tedy představím pana magistra bakaláře Karla Cibulku, státního zástupce nejvyššího státního zastupitelství, který se specializuje tedy mimo jiné právě i na medicínské právo. Dále profesora doktora Vladimíra Černého, lékaře, ale také člena předsednictva České lékařské společnosti, Jana Evangelisty Purkyně, předsedu výboru České společnosti anesteziologie a rezuscitace a intenzivní medicíny, ale také ho tedy vítám jako dlouholetého znalce v oboru zdravotnictví. No a jako dalšího docent doktor Tomáš Doležal, advokát se zaměřením mimo jiné na zdravotnické právo, také činného na oddělení soukromého práva Ústavu státu a práva Akademie věd České republiky a taky tedy člena etické komise Ministerstva zdravotnictví. Hned vedle něj sedí pan doktor Jan Mach, advokát se zaměřením na zdravotnické a trestní právo, ale také a hlavně tady jej vítáme jako advokáta právní kanceláře České lékařské komory. Vedle sedí tedy pan doktor Radek Policar, vrchní ředitel pro legislativu a právo Ministerstva zdravotnictví. Na konci vítám ženu, mezi tedy tady muži sedícími momentálně, doktorku magistru Vladimíru Těšitelovou, statutární zástupkyni ředitele Ústavu zdravotnických informací a statistiky a také členku několika poradních orgánů ministra zdravotnictví a pracovních skupin na Ministerstvu zdravotnictví. Vedle paní doktorky vítám také doktora Petra Vojtka, předsedu Senátu občanskoprávního a obchodního kolegia Nejvyššího soudu České republiky, který mimo jiné tedy také ve své praxi rozhoduje o náhradách škody a nemajetkové újmě a nejenom publikačně se velice věnuje i oblasti medicínského práva. Na závěr dovolte, abych se vám ještě představila samozřejmě já, mé jméno Alena Tobiášová, advokátka, ale dnes tady budu působit tedy jako tajemnice výkonné rady NIKES a budu vás vlastně provázet touto panelovou diskuzí. Asi před samotnými dotazy, jak na panelisty, tak přímo, případně potom na dotazy, které budete klást vy, bych si dovolila požádat pana doktora Policara, aby se ujal slova a uvedl nás nějak si do stávající pozice takzvaných dnešních klinických doporučených postupů, ale také i do budoucna, jak tedy on vidí ze svého úhlu, ze své pracovní pozice i budoucnost, tak jak proces nastavuje NIKES
a po něm by hned tedy vystoupil se svojí prezentací také za Českou lékařskou komoru pan doktor Mach. Prosím. Krásné odpoledne, dámy a pánové. To dnešní téma je postavení doporučených postupů, operativních doporučení v právním řádu České republiky. O tom tu budeme s kolegy diskutovat a hledat ty správné odpovědi na případné otázky s tím související. A proto já vlastně přicházím s takovou jako hypotézou, jaká je tedy právní povaha doporučených postupů, operativních doporučení. A aby ten název nebyl dlouhý, už jsem pominul ty dřívější klinické doporučené postupy, ale řekněme, že ta souvislost je tam jaksi velmi úzká v této záležitosti a pokusím se nastínit, jak bychom vlastně jak se na ně mohli hledět. Protože v právu, když je to jako hrozně jednoduché, tak se můžeme podívat do nějakého právního informačního systému, zadat si tam ten výraz a podívat se, co o tom ty české právní předpisy říkají. Ale pokud se podíváte na tyto výrazy, doporučené postupy, operativní doporučení a budete hledat někde v českých právních předpisech, tak je nenajdete. To neznamená, jaksi, že o nich právní předpisy jako efektivně mlčí, to znamená, že se potom musíme zamýšlet, jestli ta jejich právní povaha nevyplývá z něčeho jiného, respektive z té jejich povahy, kterou bychom mohli podřadit pod nějaké pojmy, které to české právo zná, a nejde jen o právní předpisy, ale nepochybně i o nějaké další souvislosti, judikaturu soudu, možná nějaké akademické reflexe českého právního řádu a jeho jednotlivých institutů. A to je něco, na co se já zkusím podívat. Mé první dva slajdy potom úvodním jsou takové jako pro pořádek, ale nebudu nosit tedy sovy do Aten, abych vysvětloval tady po tom celém dní konference, co jsou doporučené postupy, operativní doporučení. Jsou to tedy nějaké názvy vlastně druhů těchto doporučení či doporučených postupů, pod kterými vlastně dochází k jejich přípravě a k nějakému předpokládání tedy vydávání těchto dokumentů. Co je vlastně na nich tedy podstatné je, že vznikají v rámci té aktivity, kterou můžeme dát pod tu hlavičku NIKES, to znamená zaštiťuje Ministerstvo zdravotnictví ve spolupráci s Ústavem zdravotnických informací a statistiky a ve spolupráci s celou řadou odborníků z praxe zdravotnické, jakýmsi základem jejich přesvědčivosti a toho, proč mám za to, že by se měli tedy vydávat a měla by v ně být vkládána jaksi nějaká důvěra a možná i něco navíc, tedy je to, že stojí na velmi kvalitní, velmi důkladné a řekněme světově uznávané metodologii, kterou si můžete dobře prostudovat jak na stránkách NIKESu, ale nepochybně dneska a i v dalších dnech bude o těchto věcech tady debata a to je asi základem jakési, řekněme, odborné vědecké přesvědčivosti, tedy že to není o tom, že si někdo o víkendu napsal nějaké doporučení a teď má z nějakých důvodů za to, že je správné, ale že tu je prostě nějaký vědecky daný postup, který je tou silou vlastně, proč by měli vlastně odborníci považovat takové doporučené postupy a takové operativní doporučení vlastně jakoby za správná a relevantní vlastně pro ten svůj postup, pro tu svoji praxi. Když se podíváme nicméně do těch právních dokumentů, které jsou závazné z nějakého titulu, buď z titulu mezinárodní smlouvy nebo z titulu třeba českého právního předpisu, tak mi dovolte jenom dvě upozornění, dva slajdy, kde nacházíme něco vlastně, co by nás jako mohlo v tomto inspirovat vlastně pro pohled na ty doporučené postupy, operativní doporučení. Nepochybně nebudu tady jediný, kdo asi zmíní článek 4 úmluvy o lidských právech a biomedicíně, který vlastně hovoří o tom, že jakýkoliv zákrok v té oblasti lidského zdraví je nutno provádět v souladu s příslušnými profesními povinnostmi a standardy. Tedy vidíme, že i tahle ta úmluva vznikla na poli Rady Evropy a široce rozšířená tedy v rámci Evropy, počítá tedy s tím, že existují v těch státech, které se k ní přihlásily, nějaké standardy a ty jsou tedy jakoby základ toho správného poskytování zdravotní péče. Je tam tedy ten jasný imperativ, je nutno provádět v souladu. To je jeden takový jaký možný zdroj a pohled vlastně na tato doporučení a operativní postupy. Další bychom našli v zákoně o zdravotních službách, který logicky také musí počítat s tím, že ne jakýkoliv postup, který si někdo vymyslí, přijde na něj, zvolí v rámci poskytování zdravotních služeb, by měl být správný. A já teď tu definici té správnosti toho, čemu říkáme tak hezky český lege artis, respektive slovy zákona náležitá odborná úroveň, tak součástí té široké definice té správnosti vlastně toho postupu, toho, jak by měli zdravotníci postupovat při péči o pacienty, je tedy
tedy postup podle pravidel vědy a uznávaných medicínských postupů. Ta slova se trošku liší od sebe, ale vidíme, že vlastně zhruba si míří někam stejným směrem. Míří tedy k tomu, že by tady měla být nějaké vědecké poznání, ze kterého by se měla vyplývat správnost jakoby nějakého postupu. A ne asi každý musí vědět, co to je, a proto asi je na místě, aby existovaly nějaké autority, které řekněme tato slova, tyto obecné výrazy, tato očekávání vlastně jim dávají jakoby nějaký tvar a nějakou konkrétní podobu. V loňském roce na 27. světovém kongresu medicínského práva ve Vilniusu zazněla zajímavá přednáška polského kolegy doktora Roškeviče, která mě jako velice zaujala. Osobně jsem ji slyšel, proto si dovolím velmi jednoduše interpretovat. Doktor Roškevič se podíval po Evropě tak jako různě a díval se, jestli nebo jak jednotlivé státy právě přistupují k těmto různým kodexům, dobrým praxím, profesionálním standardům. A do názvu té se přednášky si teda napsal, jestli jsou to jen teda nějaká nezávazná vodítka, nebo je to něco víc. Jeho první věta v rámci odpovědi na tu svoji otázku byla it depends. Přijde na to. Podle toho vlastně jak v kterém státě. A rozlišil vlastně takové tři pohledy, kam ty různé státy, a nedíval si na kompletně celou Evropu, ale výběr mám pocit asi na 7 států, a rozlišil takové jakoby tři přístupy. Ty, které jsou závazné de jure, protože typicky ty státy v podstatě standardy vydávají jako nějaké přílohy nějakých právních předpisů, možná nenutně zákonů, ale třeba vyhlášek nebo nějakých takových jako předpisů jaksi nižší právní síly, ale vlastně tak to je zezávazňují. Tedy, že jejich zdrojem opravdu je ten stát a ten stát je vydává v podobě toho závazného právního předpisu. Nebo je vydává tedy nějaký orgán toho státu nebo orgán povolaný v rámci toho státu. Oni sami nemají závazný charakter, ale třeba cestou soudních rozhodnutí například se potom stávají reálně v té praxi závaznými, tedy jsou závazné de facto. Ne ten samotný původní dokument, ale přístup toho státu, přístup rozhodování soudní soustavy k těmto dokumentům a ve výsledku tedy vlastně reálně jsou závazné, byť ne ten dokument jako takový, ale ten obsah vlastně přes nějakou jakoby jinou cestu závaznosti, kterou v tom státě znají. No a potom máme ty případy těch států, kde jsou vlastně úplně nezávazné, jsou to nějaká metodická doporučení v podstatě, je možné takhle podle nich postupovat, není to úplně nutné. A to je také vlastně jakoby jeden z možných přístupů. Jak by to mohlo být tedy v České republice? Jak bychom na to mohli pohlížet? No určitě ne podle toho prvního stupně, protože u nás nejsou tyto dokumenty vydávány jako závazné právní předpisy. Nemáme je v těch vyhláškách, nemáme je v těch zákonech, takže víme vlastně, že tato varianta je u nás v podstatě vyloučena. Museli bychom je takhle vydávat, ale takový podle mě není žádný návrh, ani nikdo nic takového jakoby neprosazuje. Takže se pohybujeme buď v té druhé nebo v té třetí kategorii. A teď je tedy otázka, kde jsme a čím se můžeme v tomto inspirovat. Já jsem si vzal na pomoc takový jeden pojem, který se v právu používá, jakkoliv na první pohled zní trošku jako paradoxně. Je to výraz soft law a ten výraz se používá dokonce takhle, ta anglická slůvka i v České republice. Zhodou okolností jsem si minulý týden četl nějaký polský dokument a Poláci opravdu používají i v polštině výraz jako měkké právo. Říkají mu takto. A to první je vlastně, že tohleto měkké právo, tohleto soft law, jako fakt jako narušuje vlastně tu základní binaritu, kterou máme. Buď to je závazné, protože právní předpis, nebo je to nezávazné, protože to je vlastně jakoby něco jiného. A máme tady jakoby různé přístupy, proč na to hledíme vlastně, že tam přece jakoby jenom minimálně zprostředkovaně tedy jakoby nějaká závaznost, jak si vlastně může být. Vlastně co toto soft law je, základem tedy opravdu jaksi je, že to vede, že ten dokument, jeho cílem vlastně jakoby ten dokument soft law je dokument, který opravdu vede k nějakému doporučení, k nějaké změně, k tomu, že by se tedy vlastně jakoby mělo takto nějak jako postupovat. Základem vlastně, který je někde z druhé půlky 20. století, je mezinárodní právo, kdy máme tedy v mezinárodním právu takovéto nějaké dokumenty. Mně právě klíčem je, že jim chybí nějaká ta náležitá forma toho závazného dokumentu typu mezinárodní smlouvy nebo tedy jaksi nějakého právního předpisu akademická, řekněme, reflexe těchto dokumentů vlastně tedy hovoří o tom, že jsou to pravidla, která jsou možná formulována závazně, ale pak jsou vágní, anebo nejsou formulována závazně, ale zase mají o to, řekněme, konkrétnější podobu.
Docela se hodně používá, to je hodně aplikovatelné i v České republice, v případě práva Evropské unie, kde vlastně hovoříme o nějakém unijním soft law, tedy opravdu dokumentech, které nejsou sami o sobě závazné, ale přes ta soudní rozhodnutí se k nějaké závaznosti vlastně jakoby dostáváme. A jedna z těch dobrých definic, která mě zaujala a které jsem si dovolil tady vytáhnout, vlastně je, že aby takový akt mohl být považován právě za to soft law, tak musí splnit dvě podmínky. Musí to být dokument vydaný nějakým oficiálním orgánem nebo institucí a účelem toho dokumentu je ovlivnit chování adresátů nebo cílové skupiny. To je něco, kam mně přijde, že i s těmi našimi doporučenými postupy a operativními doporučeními vlastně jakoby míříme. Nevydává to uvozovka, kde kdo, nevydává to nějaký spolek, vydává to, či bude to vydávat nějaký oficiální orgán státu. A cílem opravdu jakoby je změnit tu praxi. Chtít vlastně, aby se takhle vlastně postupovalo v medicíně jako v základu vlastně správného chování a přístupu. Já jsem se tady pro fajnšmekery vytáhl vlastně, jak Soudní dvůr Evropské unie vlastně pohlíží na ty dokumenty, opravdu používá ve vztahu k tomu unijnímu soft law výrazy jako povinnost přihlížet k těm dokumentům, povinnost zohledňovat je, nebo dokonce povinnost brát zřetel na soft law a základem je to rozhodnutí ve věci Grimaldi a některá další rozhodnutí, kdy hodně se to používá třeba v oblasti, kde stát se snaží vlastně jakoby chránit v uzovkách spotřebitele v té oblasti je vlastně jakoby finanční a bankovní a ta rozhodnutí často právě míří v tom, že chrání ty lidi proti těm národním institucím nebo bankám v tom, že vlastně existuje právě to unijní soft law, nějaká doporučení Evropské bankovní autority, kde dokonce potom, když vlastně třeba národní banka ji nepoužila v rámci řekněme nějakého přístupu k bankám, došlo k poškození těch klientů, tak tady vlastně bylo zadáno to porušení toho práva tedy v tom, že ta Národní banka, třeba v tom případě Bulharské Národní banky, nevzala to doporučení jako závazný postup a v důsledku vlastně toho došlo k poškození toho klienta. A tady vlastně Soudní dvůr tedy vlastně chránil a říkal, mělo být právě jaksi zohledňováno, přihlíženo k tomu doporučení té Evropské bankovní autority. No a úplně na závěr jsem si tady chci vytáhnout ještě jednu věc. Máme tady dneska zástupce civilní a trestní justice. Já jsem si vytáhl jedno rozhodnutí z té třetí důležité sféry soudnictví a to je správní soudnictví, kde v loňském roce v srpnu vydal Nejvyšší správní soud jeden rozsudek, ve kterém se zabýval jako extrémně těžkou zdravotnickou otázkou. Zabýval se vlastně nějakou právní povahou a správností postupu, kde nebylo jasné, jestli ten preparát, vlastně, který byl posuzován, je nějaký transplantát nebo je to léčivý přípravek v té oblasti přípravku pro moderní terapii. A vlastně byl v prostředí, které bylo extrémně odborně složité medicínsky i právně. Možná bylo dobré, že jedním z těch rozhodujících členů toho soudního senátu byl bývalý generální advokát Michal Bobek, který, řekněme, vidím v tom jakýsi jeho jakoby rukopis, kde se právě ty strany předkládaly vlastně jakoby různé odborné postupy, doporučení nějakých spolků a podobně, ale mimo jiné také vlastně nějaké rozhodnutí Výboru pro moderní technologie při Evropské lékové agentuře. A Nejvyšší správní soud tady říká ve vztahu k tomuto dokumentu EMI, že soudy nejsou podobnými dokumenty vázány. To je jako první věta, která vám zní jakoby negativně, ale on ještě pokračuje. Ale říká, při posuzování především komplexních či technických otázek, z nich však mohou obsahově vycházet a dále dodává, že se tak bude dít především v případech, kdy technické posouzení pochází od důvěryhodné instituce a kdy soudu v rovině obsahové argumentační není předestřena jiná kvalifikovaná alternativa vnímání či hodnocení určitého jevu. A říká, pokud někdo, což tam druhá strana v tomto případě jako činila, a říkala, to je jenom nějaký dokument nějakého orgánu EMI, k tomu vlastně vůbec jakoby nepřihlížejte. A Nejvyšší správní soud tady říká, pokud někdo chce jakoby nesouhlasit, napadat, tak nestačí ten pouhý nesouhlas. Nestačí prosté popírání závaznosti daného dokumentu, ale musí zároveň navrhnout jiný alternativní a racionální výklad. Tak tohle jsou vlastně úvahy, které já vlastně jako beru jako jeden ze základů, vlastně jak můžeme uvažovat právě i o doporučených postupech a operativních doporučení, tedy v tom smyslu, že to nejsou jako per se závazné dokumenty, nejsou to ty české právní předpisy, ale jsou to dokumenty, které mají výrazný význam právě při posuzování právních otázek a
výjdu-li i z toho posledního zmíněného rozhodnutí, pokud by někdo vlastně jako bych je chtěl spochybňovat a spochybňovat vlastně jejich význam pro správnost hodnocení nějaké záležitosti v oblasti jaksi medicíny, tak musí přijít s dostatečně robustní, vědecky podpořenou a kvalitním jiným alternativním přístupem vlastně proto, aby mohl překonat tento dokument jako ten základ vlastně posuzování nějaké správnosti v oblasti medicíny. Takže já se spíš kloním tedy k té jakési druhé odrážce v tom sdělení, tedy že tady bychom měli přihlížet taksi k nějaké faktické závaznosti těchto dokumentů, která není absolutní, není stoprocentní, ale přesto jsou to jako významné dokumenty pro posuzování medicínských otázek. To je můj pohled, to je moje hypotéza do dnešní diskuze. Děkuji za pozornost. Já děkuji také a hned bych teda poprosila, aby navázal s pohledem právníka České lékařské komory pan doktor Mach. Dobrý den, děkuji za laskavé pozvání. Já, když jsem dostal toto pozvání, tak jsem úplně náhodou se setkal s poměrně novou hezkou knihou Radkina Honzáka Jak přežít léčení. A on tam popisuje případ nějaké své známé, která úplně nešťastná za ním přišla a říkala mu, tak já mám nějaký gynekologický potíže. A šla jsem za svým gynekologem a on mi řekl, že zatím s tím nebudeme nic dělat a počkáme, jak se to bude vyvíjet a pak přijdu na kontrolu za nějakou dobu a uvidíme, jak dál. To se mi moc nezdálo, tak jsem šla za jiným gynekologem a ten mi řekl, že doporučuje operaci hysterektomii, tedy jako odstranění dělohy. To se mi taky moc nezdálo, tak jsem šla za třetím gynekologem a ten mi řekl, že mi doporučuje hormonální léčbu. A Radkine, prosím tě, jak je to možné, že vy nemáte nějaký systém, který by sjednocoval, jak si u takové diagnózy má lékař počínat, že každý ten doktor mi řekl něco úplně jiného. A pan doktor Honzák odpověděl, protože medicína není matematika. A protože medicína není jenom věda, ale je taky umění. A každý z těch lékařů, který si byl a ti radil podle svého nejlepšího vědomí a svědomí, a dát nějaký úplně jednotný systém, podle kterého každý musí povinně postupovat při nějaké diagnoze, by asi nebylo šťastné. Už tady pan doktor Policvar citoval tu otázku, jak je hodnoceno nebo jak je definováno lege artis. Nebudu se k tomu vracet, jenom poznamenám, že to bylo předmětem přezkumu ústavním soudem, zejména s ohledem na ty konkrétní podmínky a objektivní možnosti, kdy 60 poslanců bylo toho názoru, že žádné konkrétní podmínky a objektivní možnosti, každý musí dostat to nejlepší, co moderní medicínská věda zná. A stanovisko ústavního soudu bylo jednoznačné, že je nutno přihlížet těm konkrétním podmínkám a objektivním možnostem. A byl to takový zajímavý výsledek, že těch 60 poslanců tam zapomněli poslat svého zástupce a nedostavili se nikdo za ně, takže dostali pokutu od ústavního soudu, což byl jako jediný výsledek. Ale já jsem byl velice rád, že tu ústavní stížnost podali, protože ten nález ukončil diskuzi na téma, jestli ta definice je nebo není v pořádku. Připravené klinické doporučené postupy, takové, které by nevydala jedna odborná společnost, ale byly by jednotné, mohou jistě pomoci. Na druhé straně je otázka, zda budou závazné a zda se můžou týkat všech situací, které mohou v praxi nastat. Domnívám se, že když jsou doporučené, tak nebudou závazné. A rozhodně se nemohou týkat všech situací, protože dobře můžeme si říct, je tady akutní infarkt myokardu, správný postup od záchranky až po kardiologii by měl být takový a takový. A co když je tam pacient, který trpí spoustou různých chorob, z nichž jedna kontraindikuje účinnou léčbu druhé, tak jak jako postupovat v těchto případech? Při té tvorbě my jsme narazili na zásadní problém, že lékaři se ptali, ale bude zajištěna úhrada podle těch postupů. A v té komisi přítomní zástupci zdravotních pojišťoven řekli, no to rozhodně ne. Aha, takže my máme povinně podle něčeho postupovat
ale pak není vůbec zarušeno, že to zostane uhrazeno, to by asi nebylo úplně správné. Nevím, jak si s tím poradíme dál. Co je a co není pro lékaře v současné době v České republice závazné, nepochybně, jak říkal pan doktor Policar, právní předpisy, mezinárodní úmluvy, kterými jsme vázáni, například již citovaná úmluva o lidských právech a biomedicíně. Ovšem je tady ustanovení, které dává oprávnění lékařské, stomatologické a lékárnické komoře vydávat pro své členy závazná stanoviska k odborným problémům poskytování zdravotních služeb. Česká lékařská komora využívá tohoto oprávnění minimálně, když tak vydává doporučení, nikoli závazná stanoviska, protože víme, že dát závazné stanovisko, jak postupovat v léčbě v určité situaci, je velmi, velmi ošemetné a velmi těžké a nemuselo by to být vždy ve prospěch pacienta ani ve prospěch obhajoby lékaře. Odborné společnosti vydávají svá doporučení, aby ho tady řečeno ano, přihlížet k ním, brát na ně zřetel, na druhé straně nebrat je jako slovo boží. Mají nepochybně velkou váhu. Je pravda, že zatím jsou tady i případy, kdy nejsou jenom odborné společnosti a České lékařské společnosti a na Univerzitě Jana Evangelisty Purkyně, ale jsou i odborné společnosti mimo Purkyňku a jsou situace, kdy jednotlivé doporučení nejsou úplně ve shodě. Někdy jsou evropské, někdy světové, někdy jsou shodná, někdy nejsou. Zajímavý je zatím jediný judikát v trestním řízení, který jsem na toto téma zachytil a který kdysi zdůrazňoval i předseda trestního senátu nejvyššího soudu. To vzniklo tak, že krajský soud v Praze se vyslovil tak, že lékař je vinen, protože nerespektoval závazné stanovisko České lékařské komory Jana Evangelisty Purkyně. A až nejvyšší soud řekl, že takový subjekt neexistuje. Že buď existuje lékařská komora zřízená zákonem, anebo tedy spolek Česká lékařská společnost Jana Evangelisty Purkyně a jeho jednotlivé organizační složky, tedy odborné společnosti. A zdůraznil, že tedy Purkyňka samozřejmě nemůže vydávat závazná stanoviska. Závazná stanoviska podle zákona mohou vydávat komory anebo právní předpisy. Rozhodně jsme vždycky publikovali ještě s mou velkou učitelkou doktorkou Stolínovou, že přidrží-li se lékař kteréhokoliv uznávaného postupu, je-li jich více, vždy postupuje lege artis. Nesmí samozřejmě o postupy překonané, nesmí o experiment. Zdrojem nemusí být jen doporučení odborných společností, můžou to být i učebnice lékařských fakult, odborné publikace, závěry kongresů. Důležitý je ustanovení, které jen tak jako mimochodem v povinnostech poskytovatele zaznívá, ale které má velký význam a zmínil ho tady už pan doktor Policar, že poskytovatel se může odchýlit od uznávaných medicínských postupů, ale pokud se od nich odchýlí, většinou z důvodu specifiky případu nebo individuality pacienta, pak je povinen ve zdravotnické dokumentaci, pokud možno podrobněji, vysvětlit, proč se odchýlil od obecně uznávaných postupů. Jaká je situace v praxi? Případ posuzuje spousta odborníků. Když je to stížnost, kterou řeší krajský úřad, tak je to buď odborník nebo nezávislá odborná komise kraje. Když je to stížnost na lékařskou komoru, nebo naopak člen lékařské komory žádá, aby v zájmu ochrany jeho cti se komora vyslovila k jeho odbornému postupu, tak to řeší oborová komise vědecké rady komory. Buď znalec určený policií, soudem nebo pověřený obhajobou nebo stranou soudního řízení, znalecká kancelář, znalecký ústav. Asi víte, jaká je situace v soudním znalectví v medicíně, že ta navrhovaná novela zákona o znalcích přichází velmi opožděně. Můj osobní rekord je případ víkendové služby jednoho chirurga a jednoho anesteziologa v jedné nemocnici, kdy pečovali o pacientku od soboty do pondělního rána a končilo to úmrtím té pacientky a probíhaly tam tři soudní řízení, trestní, pracovně právní a občanskoprávní.
a na ty tři soudní řízení, která probíhala nezávisle na sobě, se sešlo celkem 12 znaleckých posudků, z toho 3 byly ústavní a ani 2 se neshodovaly. Od posudku, že všechno bylo od začátku špatně, po posudek, že všechno bylo naprosto dobře, přes posudek, že všechno zkazil chirurg a anesteziolog postupoval dobře, až po posudek, že všechno zkazil anesteziolog a chirurg postupoval dobře. Takže vidíte, že to je hluboce, hluboce subjektivní a to je situace, ve které třeba byla tady ta pacientka polymorbidní po operaci s různými potížemi všech možných rázů. Tady na toto najít doporučený postup, jak u takového specifického případu, kdy nejde o jednu diagnózu a jednu léčbu jedné diagnózy postupovat, to je právě spíš už to umění než ta věda. A tam jako pak názor na to, zda ten postup byl nebo nebyl správný, mohou být názory velice rozlišné. Zásady potvrzené jak nejvyšším soudem a ústavním soudem, na kterých teda stavíme, je, že lékař nemůže odpovídat za výsledek, ale pouze za správný odborný postup. Posuzovat práci lékaře, že je třeba z pozice ex ante, tedy jak se jevil stav, když rozhodoval o dalším postupu, nikoliv ex post, kdy výsledek je již znám a vždycky lze spekulovat, že bývalo by bylo možná lépe postupovat ještě jinak. Neschodují se znalecké posudky, což znám velice často a skoro neznám případ, kdyby se úplně shodovaly. Tak pak tedy ve trestním řízení platí zásada in dubio pro reo, v pochybnosti pro obviněného, tedy zásada prezumpce neviny. To je jasné vodítko pro soud v trestním řízení. Těžší to mají soudci v civilním řízení, kde si teda soudce musí vybrat, kterému znalci přisvědčí, že má pravdu a kterému nepřisvědčí, že má pravdu a podle toho rozhodnout. Někdy jako ten soud je toho názoru, že konečnou tržkou bude revizní zpravidla ústavní znalecký posudek. Ne vždy tomu tak je, protože i strana řízení si může objednat znalecký posudek a víte, jaký byl případ třeba ve Studence, když šlo o něco jiného než zdravotnictví, kolik tam bylo znaleckých posudků, které si odporovaly. Takže jako určitě doporučené postupy mají svou velkou váhu, je třeba k ním, jak řekl pan doktor Policák, přihlížet, je třeba brát na ně zřetel, je třeba umět zodpovědět, proč jsem podle toho nepostupoval s ohledem třeba na individualitu pacienta, specifiku případu nebo kontraindikace s ohledem na jiné nemoci, které ten pacient má, které už ten doporučený postup nebere v úvahu, ale svoji váhu mají a bude-li nějaký klinický doporučený postup, kde bude zaručena i jeho úhrada ze zdravotního pojištění, určitě to v medicíně jak lékařům, tak pacientům jedině pomůže. Děkuji za pozornost. Já také děkuji panu doktorovi a předpokládám tedy, že když jste navštívili nebo se rozhodli pro účast tady na tomto bloku, takže jste neočekávali od právníků, že všichni budou naprosto v souladu a mít zcela jednoznačné stanovisko a konec konců myslím, že aniž bychom se domluvali s panem doktorem Machem, že jsem ráda, že mezi sebou máme jak soudce civilního soudu, tak i zástupce trestního řízení a konec konců i soudního znalce. Nejdřív bych však poprosila a zeptala se tady statutární zástupkyně ředitele ÚZISu, to znamená paní doktorky Těšitelové. Vladi, jaká úloha bude vlastně ÚZISu, možná trošku, kdybys nám to ještě připomněla, i když něco z toho už jsme tady dnes slyšeli, to znamená právě v systému toho nového pojetí, těch doporučených postupů, tak jak Nikes je tedy představuje. Zejména možná i nějaké zviditelnění i v Národním informačním zdravotnickém systému, jo, abych správně formulovala. Jasně. Děkuji za otázku a dovolte mi, abych vlastně navázala na dnešní celodenní vlastně i výklad toho, jakou roli vlastně má
a bude mít do budoucna náš ústav, to znamená Ústav zdravotnických informací a statistiky. Slyšeli jste celou řadu vlastně výstupů z naší činnosti a potom jste viděli i vlastně další směry, které máme jako metodické centrum podklad pro NIKES a jakým způsobem vlastně budeme figurovat v rámci doporučených postupů, eventuálně operativních doporučení. Ovšem vzhledem k tomu, že Ústav zdravotnických informací a statistiky je organizační složkou státu, funguje skutečně v rámci platných zákonů, tak jak byli vlastně i moji předřečníci v tomto směru vlastně i říkali. Takže pokud se podíváme na úhel pohledu vlastně na ÚZIS z pohledu práva, takže skutečně funguje v rámci zákona o zdravotních službách, v rámci vlastně činnosti, ať již definice účelu Národního zdravotnického informačního systému a zejména definice ÚZISu jako správce tohoto Národního zdravotnického informačního systému. Tady musím říci, že novelou zákona o zdravotních službách, která vlastně vzešla v letošním roce pod číslem 240 z roku 2024, se skutečně dostávají tehdy ještě klinické doporučené postupy do zákona skutečně jako název. A důvodová zpráva potom vlastně i definuje, co to klinický doporučený postup je a hovoří o úloze ÚZISu v tom směru, že dojde k nejenom k evidenci vlastně těchto doporučených postupů, ale i k provázání s centrálními datovými zdroji. Nebudu vám tady určitě dělat přednášku o tom, co to je Národní zdravotnický informační systém. Je to skutečně obrovská datová centrální základna, která je také podkladem i pro centrální infrastrukturu elektronického zdravotnictví a má více jak 50 datových agend. A pokud otázka zněla, jaká role vlastně v rámci i zákona bude ve vztahu k doporučeným postupům, takže budeme je hodnotit. Budeme je hodnotit tím, že skutečně je budeme propojovat s tou centrální datovou základnou a budeme se dívat jak na časovou osu, obsahovou osu a podobně. A v tom je úžasná výhoda onoho Národního zdravotnického informačního systému a úloha i našeho ústavu, pokud si povídáme o řeči paragrafu. Děkuju. No a možná teď bych se ještě obrátila na docenta Doležala. Tomáši, ty se ve svých publikacích zabýváš často právě tím postupem lege artis a jak ty bys, nebo jaký ty máš na to pohled, možná i zhodnotil, jak se ty klaníš k vystoupením v úvodu tedy, jestli vidíš možná ten nově nastavovaný, nechci říct ještě přímo hned už nastavený proces, zda by mohl lépe v praxi třeba i do pomoci jak orientaci lékařů a také znáš spoustu i máš informaci ze zahraničí, třeba jak tam přistupují konkrétně výjima toho, co tady zmínil už i Radek Policár. Děkuji za slovo. Já se pokusím nějak velmi stručně zesumarizovat teda ty otázky, protože ono, pokud by to mělo být obšírnější, tak je to nadlouho. A co se týká, řekněme, těch zahraničních vzorů, tak je zřejmé, že ta naše debata tady kopíruje jako zahraniční vzory, že prostě nevymýšlíme relativně nic nového. Jediné, co je dobré, je možná se poučit z těch zahraničních vzorů. A to je, že samozřejmě jsou země, Radek Policar o tom mluvil, z hlediska právní závaznosti, které prostě ty, řekněme, clinical guidelines nějakým způsobem zařazují, jako, řekněme, dávají
i vyšší úroveň právní závaznosti, ale tyhle ty země jsou skutečně výjimečné a v zásadě i tam, kde se v zákoně takovýhle odkaz objevuje, tak se ukazuje, že třeba v Německu je to velmi podobná možnost, jako vlastně má naše Česká lékařská komora vydávat závazná stanoviska, tak tam mohou vydávat takzvané Richtlinien, ale v zásadě nevydávají, protože jsou si vědomi těch všech jakoby problematických aspektů a víceméně se kloní úplně k něčemu jinému, a to jsou ty takzvané light linie, na to jsou vlastně to, co my tady bychom hovořili o těch clinical guidelines v tom i smyslu, tak jak si myslím, jsou chápány v tom pojetí i to, co by měl představovat teda jako NICES. Samozřejmě standardně, i když se podíváme třeba do toho Německa jako zástupce té německy mluvící, řekněme z těch německy mluvících zemí, nebo když se podíváme do Velké Británie, tak ve většině případů prostě ty clinical guidelines nejsou závazné právně. A i když to vydávají instituce, které třeba v Británii jsou vlastně vládní institucí, a na první pohled třeba mohou jakoby budit ty guideliny vzdání závaznosti, tak oni nejsou závazné. A dokonce se to i dočteme na stránkách vlastně toho vládního institutu, toho zkrátka NICE, že jo, takže po dlouhou dobu vlastně v Německu byla obdobná situace, kde to vydávalo to společenství těch odborných společností, že to bylo to Arbeitsgemeinschaft für, nebo Wissenschaftliche Arbeitsgemeinschaft für Medizin, Gesellschaften. A tam vlastně taky ze začátku to budilo určitý dojem, že ty odborné, nebo že ty doporučené postupy jsou závazné, a postupem času se to změnilo a v současné době, i když se podíváme do toho Německa, tak oni mají tři typy vlastně těch light linien, které se liší vlastně zejména tím konsenzem, jak silný konsenzus vznikl při tom přijímání nebo tady byl. A vlastně i u těch nejsilnějších vlastně clinical guidelines, to jsou ty S3, hnedka na první stránce v současnosti se dozvíme, že nejsou právně závazné. A že podle nich bude lékař doporučovat nebo postupovat, ho pořád ještě nezbavuje právní odpovědnosti. A takže to si myslím, že je celkem jasné, že prostě a je tady jako relativně široký mezinárodní konsenzus, že to je ta správná cesta. Ono to také souvisí s tím, a teď se vracím k tomu, co vlastně je potřeba zmínit a co bylo asi zmíněno i trochu předřečníky, je, že my máme různé druhy těch standardů. Vlastně a že já jako právník se koukám na ty standardy z pohledu toho, že máme nějaký medicínský odborný standard, ten se bude projevovat v těch clinical guidelines. Vedle toho máme pak nějaký, jako řekněme, já, protože jsem spíš civilní právník, tak budu říkat civilně právní standard, ale podle mě trestní právníci budou říkat, máme něco takového a bude to obdobné. No a pak máme ještě úhradový standard. A samozřejmě optimální je, když se ty standardy jako sejdou, ale ne vždycky se to schází a prostě v některých případech je zjevné, že třeba úhradové standardy, když jsou tvořeny vládními organizacemi, nebo řekněme, když jsou clinical guidelines tvořeny vládními organizacemi, tak jsou určitým způsobem tlačeny do toho, aby zohledňovaly i možnosti té úhrady. Takže velmi často prostě v tom mezinárodním kontextu zaznívá, že prostě pokud je takovýhle standard vytvořen, tak je tam velké nebezpečí, že budou opomenuty prostě metody, které jsou třeba, nebo postupy, které jsou drahé, které jsou nákladné, které by zatěžovaly v podstatě rozpočet, a případně, že se může stát to, že je opomíjeno nějaká část jako odborné veřejnosti, která prostě není zahrnutá do toho širšího konsenzu a je opomenuta, přesto se nedá říct, že třeba ty jejich postupy by nebyly tak, jak my bychom řekli, lege artis. Jo? Takže optimální samozřejmě, když se to sejde, to znamená úhradový, odborný a právní se neliší, ale v některých případech to může prostě být komplikovanější a v podstatě ten právní může, zejména v situaci, kdyby ten odborný standard byl třeba zastaralý a nebyl nějakým způsobem jakoby inovován, tak se může stát, že vlastně jakoby to právo se pak ptá, jakým způsobem to teda je. Je to teda ta řádná péče, protože nás vlastně v těch řízeních nezajímá, jakoby jestli tady je nějaká, řekněme, clinical guidelines jsou vlastně jako nějaký
řekněme, velmi silný důkaz, protože něco se dělá, nebo když se podle toho postupuje, takže se to dělá správně. Ale pořád my posuzujeme vlastně v právu, jestli ta péče byla poskytnuta na náležité, teda odborné úrovni, anebo v řeči toho civilního práva, je to, jestli prostě bylo plněno řádně. Jo? A to je, to prostě pak se může odlišit a teoreticky prostě ta zastaralá klin, prostě to zastaralé doporučení, přestože by podle něj mohlo být postupováno, někdo z lékařů se na něj bude odkazovat, tak se zjistí v rámci toho řízení, že už je to zastaralý postup a tudíž, když se podle něj postupuje, tak není plněno řádně. Jo? A tam se může rozběhnout a to je třeba právě problém toho, když ty guideliny jsou závazný, protože velmi často prostě není možný je měnit tak často nebo aktualizovat. A pak může vzniknout tahle situace, která je vlastně paradoxní, kdy se někdo odvolává na doporučený postup, ale současně vlastně ten doporučený postup je zastaralý, což to je jako obrovský břemeno pro tu instituci, která ty clinical guidelines jako vlastně buď to vydává nebo nějakým způsobem dozoruje. Já děkuju. Takže vycházíme samozřejmě z toho, dneska tady dokonce padlo několikrát, i když ty tady ještě v té době asi nebyl, že se bohužel nepohybujeme ve světě ideálním a i kdybychom ho v jedné minutě dokázali ideální mít, tak asi ta udržitelnost jeho zejména právě v té medicíně by byla hodně složitá, jestli vůbec je to uskutečnitelné. Obrátím se teď na soudního znalce. Pane profesore, jak vy jako znalec tedy využíváte nebo nakolik se ve svých posudcích opíráte právě o doporučené postupy? Já jsem tady asi jediný zástupce té vlastně cílové skupiny, kvůli které se ta debata tady vede. A já si dovolím odpovědět několika poznámkami, jež jsou ovlivněny tím, že jednak se pohybuju v té klinické medicíně velmi dlouho. Měl jsem možnost a štěstí pracovat dlouhodobě v systémech, které jsou odlišné od našeho, Spojené státy, Kanada, Saudská Arábie, a tu bych se vůbec netahal, pochopitelně. To je skutečně úplný svět. A jak už zde zaznělo, dělám dlouhodobu soudního znalce. A já si dovolím několik poznámek, jež ukáží, jaký je můj postoj k té vaší otázce. Poznámka nebo teze číslo jedna. Každý pacient v klinické medicíně se nachází na nějaké škále šedi a ten lékař musí udělat většinou dichotomické rozhodnutí, že něco udělá nebo neudělá. Poznámka číslo dvě. A ta často jaksi zaniká v mnoha odborných debatách. Ideální klinické rozhodnutí u každého pacienta v klinické medicíně je založeno na třech klíčových komponentách. Je to dokonalá znalost fyziologie a patofyziologie té dané diagnózy nebo té dané situace. Je to klinická zkušenost toho lékaře, který o toho pacienta pečuje. A pak to je evidence, důkazy nebo EBM. A všechny tyto komponenty musí být zastoupeny v tom, co se nazývá final decision making. A žádná z těch komponent nemá větší váhu než ta druhá. A to je jeden z významných momentů, na němž by ten postoj k té závaznosti měl být postaven. Poslední teze, a tím odpovím na tu vaši otázku, ve všech svých posudcích, a učím to i své mladé kolegy, pamatujme si jednu věc. Každé guideline, sebe lepší, vypracované sebe vyšší autoritou, je vhodné pouze pro situace, kdy nevíte, jak to udělat lépe. A tím vlastně navazuji na to, co říkal kolega Mach. To je ta individualita kontextu, která z definice vylučuje to, že prostě existuje guidelines, jež bude pasovat na všechny ty pacienty, s nimi se ti lékaři jak si setkávají během svého klinického života. Čili za mě jakýkoliv stupeň závaznosti by měl takové negativní konotace ve všech doménách té agendy, kterou se tady dneska bavíme, že jak si můj postoj je jednoznačný. A ostatně půl roku zpátky jsem psal posudek, kde jsem
to byl posudek už posudek na jiný posudek, kde ten původní znalec operoval nějakými guidelines a bylo poměrně snadné mu říct ano, jsou tady nějaké postupy, jež jsou založené na evidenci, ale ten kontext té situace byl natolik odlišný, že argumenty v tom posudku, jsem oponoval, byly zcela irelevantní a velmi snadno vyvratitelné. Jestli vám ta moje odpověď takto stačí. Já myslím, že pro začátek té diskuze jakési další ano. A řekla bych, že přes znalce se dostáváme úžasně tedy na trochu druhou stranu té řeky, a to k soudům, nebo tedy začneme civilním, tedy soudem. Obrátím se proto na doktora Vojtka, jaký přístup soudu vlastně řekněme dneska, nakolik má váhu z hlediska závaznosti třeba při rozhodování doporučený postup, a zda se domníváte, že změnou toho procesního řízení, jakési té větší váhy, možná právě vstupu toho ministerstva, co by jakési protažené ruky toho státu, tak jestli by se můžete nám vy dneska sdělit svoji úvahu samozřejmě, nakolik to bude při rozhodování relevantní pro vás tady to. Dobré odpoledne, děkuji za slovo, děkuji předřečníkům, protože se vším, co tady bylo řečeno, víceméně můžu souhlasit, hlavně první dva předřečníci nebo vystupující tady zmapovali tu situaci velmi dobře. A jenom bych doplnil pana profesora, nebo vlastně paní doktorku Tobiášovou, že soudci a znalci nejsou tak úplně opačné jako břehy, oni jsou tak trochu na jedné lodi, i když to tak leckdy nevypadá, protože zejména v těch medicínských sporech pro soud jsou ti znalci zcela nezastupitelnou osobou. Já vysvětlím, proč. Ty medicínské nějaké odborné postupy, guideliny, nebo jak tomu budeme říkat, nemohou mít takovou tu typickou právní závaznost, že by to byl jako typu právní předpis, protože v České republice povinnosti může ukládat pouze zákon, dokonce i podzákonné předpisy jako vyhlášky a nařízení vlády vyžadují zákonné zmocnění. To znamená, že jakýkoliv jiný subjekt nemůže vydávat nic právně závazného. Ale je tady samozřejmě u těchto odborných postupů a těch popisů, jak se má v určité situaci postupovat, mají svoji odbornou důležitost a váhu, takovou určitou autoritu, a soudce je jimi vázán, řekl bych, fakticky už jenom z toho důvodu, že jde o otázky odborné, které si ten soudce nemůže činit sám. V tom soudním sporu, a teď se budeme bavit tedy o těch případech, kdy je žalován poskytovatel zdravotní péče za to, že jeho lékař nebo on sám tedy nepostupoval tím náležitým odborným způsobem nebo na té náležité odborné úrovni, a to, jestli je to vlastně protizákonné nebo protismluvní jednání, které vede k povinnosti nahradit újmu tomu pacientovi, to je právní závěr. Ten musí udělat soud. Ale k tomu, aby ho mohl učinit, tak musí mít dostatečný skutkový podklad. To znamená, musí mít zjištěno, co tomu pacientovi bylo v době, kdy ten lékař tedy ho začal léčit a začal aplikovat své postupy, jaký byl stav pacienta, jaké vykazoval hodnoty a podobně. A potom s tím srovnává to, jak měl správně z hlediska právě toho, co po něm chce zákon, to znamená tou náležitou odbornou úroveň, ten lékař postupoval, zda ji dodržel či nikoliv, a zda to taky v příčinné souvislosti vedlo k nějakému negativnímu výsledku k té újmě, jejíž náhradu ten poškozený požaduje. A tohle už jsou ale otázky odborné. Ani soudce, který by měl vystudovanou medicínu, si tyhle ty závěry nemůže činit sám. To prostě vlastně občanský soudní řád, co by procesní předpis i judikatura soudu zapovídá, soudce, když bude tu medicínu znát, tak má usnadněnou pozici, že se v tom bude lépe orientovat, ale stejně ty své závěry musí opřít o ten specifický důkaz, jímž je právě znalecký posudek, který slouží k posouzení těch skutkových okolností, k nímž je zapotřebí mít odborné znalosti. A ty odborné znalosti právě zahrnují i vlastně to zjištění nebo klasifikaci toho zdravotního stavu a i orientaci v tom, jaký je tam doporučován nebo předepisován ten správný postup. Takže
tohle to vlastně soudce od znalce potřebuje. A ten podklad, o který se opírá znalec, může být samozřejmě různý a pokud bude mít znalec k dispozici guideline, který vydá Česká lékařská komora nebo lékařská společnost nebo ministerstvo, vždycky se bude posuzovat, zda jako dopadá na tu konkrétní situaci, zda je nějakým způsobem zdůvodnitelný a zda má také nějakou svoji logiku. Soudce se pak často dostává právě do těch pozic, které popisoval pan doktor Mach, že těch posudků je více a ty závěry jsou z nich různé, takže potom jakoby nastává situace prakticky neřešitelná, že soudce, který nemá ty odborné znalosti, musí se s těmi posudky vypořádat a říct, kterému přikládá tu největší váhu a o který se opře. Takže tam potom ten soudce se dostává do pozice jakéhosi superznalce, i když by neměl, ale tady mu nic jiného nezbývá. Ale on zase soudce nemůže jako vytýkat tomu znalci ty odborné závěry, ale musí ten znalecký posudek zkoumat z toho pohledu, jestli vzal v potaz všechny okolnosti, které jsou zapotřebí, zda je logický, zda zapadá do dalších důkazů a hodnotí ty důkazy v celém jejich rozsahu. Takže takhle asi vypadá práce soudce se znaleckými posudky. Abych asi uzavřel ten můj příspěvek nějakou úvahu, jestli justici tedy by pomohly nějaké podrobnější návody nebo guideliny. V podstatě to justici do určité míry jakoby může být jedno, protože ten podklad pro to své rozhodnutí dostává od toho konkrétního znalce. A ten samozřejmě vysvětlí, o co se opírá, takže soudce s tím může pracovat. Ale jenom to, že ty závěry vydá nějaká instituce, ještě neznamená, že jsou to ty zrovna nejlepší. Že jo? Takže vždycky bude záležet na tom konkrétním posouzení a tady bych se i vrátil k tomu, co zdůrazňoval pan doktor Mach, že je tam ještě i ta individualita pacienta. To znamená, že pro určitého pacienta třeba ten nejdoporučenější postup nemusí být zrovna ten ideální a podobně. Takže samozřejmě vypadá to lákavě, jakože bychom měli nějak jako institucionalizovaný přístup a nějaký systém těch doporučení postupů. Ale to riziko, co říkal pan profesor, je zcela jasné. To může bránit i vědeckému pokroku v tom, že vlastně, když tam nebudou podchyceny metody, které se teprve rozvíjejí, tak se dostaneme vlastně do nějaké výkladové potíže. A zase to bude muset být soud, který je překoná a řekne, ano, tady se v postupu doporučuje tohle, ale je tady podloženo jako jinými důkazy nebo jinými materiály, že tenhle ten postup, který tam není, je ještě lepší a podobně. Takže tohle to jako úplně správná cesta není. A navíc zejména třeba vyšší soudní instituce, jako zejména ústavní soud, ten je dost velkým protivníkem jakékoliv šablonovitosti. Takže zase jakési institucionalizování těchto jako metod může taky mu trošku zavádět nějakou protiústavností, že to zase může podvazovat tu soudní úvahu, která je tam prostě nezastupitelná. Já děkuju a přece jenom si ještě dovolím takový dotaz nebo doplňující, spíš možná na to už budete mít jenom jednoslovnou odpověď, ale přece jenom setkala jsem se s názorem, podotýkám neprávníka, který mě vlastně sdělil, že lékaři a poskytovatelé, pokud se uvede v praxi ty doporučené postupy nebo operativní doporučení, tak jak je NIKES má v plánu zpracovávat, už tím pádem získá vyšší právní jistotu lékaře a poskytovatele a nemusí mít obavu z odpovědnosti za následky, případnou úhradu škody a podobně, nebo i trestně odpovědnosti, ještě za chvilku přejdu. Bude-li mu poskytnuta péče v souladu právě s těmito doporučenými postupy? No, myslím, že to v zásadě platí. Ono se totiž taky může stát, že třeba i jako chyba lékaře v diagnóze nemusí nutně znamenat protiprávnost, protože vždycky soud taky musí zkoumat takzvaně ex ante tu situaci, ve které ten lékař se rozhodoval. To znamená, že on nemusel mít dostatečné podklady k tomu, aby tu diagnózu správně zhodnotil, i když objektivně vzato se později ukáže, že třeba byla chybná, takže tam vůbec vlastně, i když ve výsledku se to jeví jako nesprávný postup, tak nesprávný být nemusí. A nebo dokonce zase i ten výsledný stav u toho pacienta, který nastal, nemusí být vyvolán chybou toho lékaře, ale tím, že už mu třeba v té dané situaci tomu pacientovi stejně nebylo pomoci, nebo že tam přistoupila nějaká další okolnost. To je otázka příčinné souvislosti. Takže ty situace jsou velmi různorodé a
ale pravda je to, co jste říkala, že pokud ten lékař bude i za těch podmínek, co říkal pan profesor, při tom, jak jsem si, to se mi líbilo, to trojstupňové jakési rozhodování, pokud se přidrží toho, co je jaksi tím nejlepším, co lékařská věda zná a doporučuje, tak ano, pak se dá říct, že postupoval na náležité odborné úrovni a ta odpovědnost by tam nastoupit neměla. Já tam musím říct faktickou poznámku, to není stupňovité rozhodování, to je zohlednění všech základních kamenů, na níž to rozhodnutí stojí. Ve stejném významu, ve stejné míře. Čili to není stupeň, ale to je jaksi horizontálně několik komponent, na níž vy to klinické rozhodnutí na konci postavíte. Ano, děkuji za doplnění a jsme tedy, řeknu, u toho, co jde nejvíc, řeknu, na tělo, to trestní řízení. Takže poprosím pana magistra Cibulku, jak to vidíte vy v rámci toho trestního řízení? Můžeme tam očekávat nějaký posun z vašeho pohledu? Děkuji za otázku. Ta diskuze jako je velmi složitá a těžko uchopitelná samozřejmě, protože takhle, já bych začal jinak. Já mám pro vás dobrou zprávu, pro lékaře a pro zdravotníky. Trestní právo rozhodně nevstupuje do této oblasti nějak svévolně, nadbytečně. Těch případů nepřibývá v desítkách procent. Vždycky orgány činné v trestním řízení a v první fázi jsou to policisté a státní zástupci, vstupují do případů očividných, zřejmých pochybení. To není asi ale ani novinka, v každém případě by to bylo špatně, kdyby jsme všechny případy lékařského pochybení nebo pochybení zdravotníka řešili cestou trestního práva. To je tady až posledním stupni, takže to je k tomuto. Pokud je o doporučený postup, no tak už ono z povahy toho pojmu doporučený, když je něco doporučeného, tak to nemůže být závazné. A to už tady zaznělo z úst pana doktora Macha, s tím bych se ztotožnil. Samozřejmě otázkou, jestli z těch doporučených postupů soudy nevycházejí. Tak, znalci, někteří znalci, a už to začíná vlastně i podle mě chybnou formulací otázky pro znalce, objevuje se to v některých znaleckých posudcích. Postupoval lékař v tom konkrétním případě v souladu s doporučeným postupem? Někteří znalci na tu otázku odpovídají. Soudy potom a samozřejmě v první fázi i orgány činné v trestním řízení, to znamená konkrétně teda státní zástupci, protože u policie samozřejmě takhle pánem trestního řízení je státní zástupce, takže ten by měl korigovat práci policisty. Nic tomu teda asi neřeknu. Ale hodnocení toho znaleckého posudku potom, ve kterém se objeví tato otázka, tak ta je samozřejmě na soudu. S tím, že ten proces toho hodnocení tady popsal pan doktor Vojtek, takže tomu se taky vyjadřovat nebudu. Ale jaká je tendence v té judikatuře? Takže takto postavená otázka ve znaleckém posudku, který bývá základem potom té konečného závěru o vině a trestu, je taková, že doporučené postupy nejsou závazné. To bylo to zmiňované rozhodnutí pana doktora Macha. Tam se jednalo o posuzování biologické smrti pacienta, takzvaný Tonelliho příznak. To tam bylo hodnoceno odvolacím soudem tak, že oni vycházeli z nějakého doporučeného postupu. A tam se soud právě vyjádřil, jak už bylo řečeno, k tomu, že Česká lékařská společnost, já nevím, jak si Purkyně, je odborný spolek a nemůže vydávat závazná doporučení. Takže tady jednoznačně nejvyšší soud konstatoval, není to závazné. Pak se to posunulo ještě dalším rozhodnutím o 4 roky později, kdy v jednom konkrétním případě, který byl následně potom zrušen ústavním soudem, tam se jednalo o nezdařený porod jedné porodní asistentky, bylo řečeno, ale nedotklo se to nějak toho závěru, o kterém budu hovořit, bylo řečeno, že sice doporučené postupy nejsou závazné, ale mají význam z hlediska posouzení, zda ta péče byla, nebo za lékařská, nebo zdravotní služba byla poskytnuta na náležité odborné úrovni. Takže jinými slovy, ten nejvyšší soud to posunul do té roviny, že skrze doporučený postup se dostává k povinnostem lékaře a zdravotníka podle zákona o zdravotních službách
i k pojmu tedy náležitá odborná úroveň v zákoně o zdravotních službách. Takže zase, on teda samozřejmě řekl, ne, není to doporučené, ale abychom se, nebo není to závazné, ten doporučený postup, ale abychom se dostali na odpověď na tu otázku, zda ta zdravotní, nebo ta služba byla poskytnuta na náležité odborné úrovni, tak musíme i ohodnotit ten doporučený postup. Takže tady je trochu paradox. Máme to v znaleckých posudcích, kde se tedy formulují, nebo odpovědi na otázku, jestli postupoval, jestli dodržel nějaký doporučený postup, ten konkrétní lékař nebo zdravotník. A máme to vlastně i té judikatuře, která sice říká, ne, není to závazné, ale my se na něj dostaneme, na ten doporučený postup, skrze ten pojem náležitá odborná úroveň. Jaký je z toho závěr, jestli teda popsat, kodifikovat, tam bych se asi vypomohl s jedním z posledních rozhodnutí v této problematice na politost na trestního práva, to je případ Pardubické nemocnice, tam se jednalo právě o ten postup u dětského pacienta po ORL výkonu a argumentovalo se tím ve stavu teda k trestní odpovědnosti právnické osoby té nemocnice, že vlastně nedodrželi nějaký, jako sice nekodifikovaný, ale nepsaný pravidlo. No. A to tam bylo řečeno, že v tom rozhodnutí Nejvyššího soudu, že ani to vlastně, i když to bylo nepsané nějaké pravidlo, tak ani to nelze vytknout té nemocnici, protože nějaký vnitřní předpis, který upravoval tento postup, tam nějak naznačen byl. A hlavně, co bylo vysloveno v tom rozhodnutí, že vlastně ne všechny situace, protože medicína je obor velmi... velmi abstraktní, není to prostě exaktní věda, takže nelze všechny popsat situace dokonale, kvantifikovat je, kvalifikovat, proto i z tohoto pohledu nelze upravit v podstatě všechno doporučeným postupem. Ale já si myslím, to, co upravit lze a to, nad čem je třeba shoda dlouhodobě, tak může to pomoci při formulaci toho závěru, zda zdravotní služba byla poskytnuta na náležité odborné úrovni nebo ne. A to se vracím právě k těm rozhodnutím toho Nejvyššího soudu, který si vypomáhá právě tím, zda byl doporučený postup dodržen nebo ne, právě tím odkazem na pojem náležité odborné úrovně, který už kodifikovaný ovšem je. A vlastně součástí toho, té pojmové definice náležité odborné úrovně je právě postup podle pravidel vědy a uznávaných medicínských postupů. Takže tam taky cítíme, že tam jako dá se říct, že nemůžeme kategoricky uzavřít jinými slovy, že to nelze kodifikovat a nelze to učinit závazným, absolutně. Jo? Ale zase nelze říct, jako můžeme upravit všechno hned teď a bude to, a kdo to podle toho postupovat nebude, tak pochybí. To taky nejde, protože individualita pacienta, a to bylo taky opakovaně zdorazňováno i panem profesorem Černým, je, a panem doktorem Machem, je podstatná pro to rozhodnutí lékaře. Takže já nemám jednoznačnou odpověď. V některých situacích by to šlo, v některých ne. Ano, a nedávám slovo i panu profesorovi, ale zrovna vám dám i doplňující otázku, ale zrovna už současně i vyzývám vás, ať si rozmyslíte, když tak vy svoje dotazy a můžete mezi tím třeba už přistoupit k mikrofonu, protože čas nám běží, ale ano, ještě bych se obrátila tedy na pana profesora, ale současně chcete jednak vy to komentovat, ale i pohled, nejenom tedy teďka toho znalce, ale i pohled, jak se vlastně na to tedy by mohla dívat právě i společnost medicínského práva, ať už konkrétně vaše tedy a nebo Česká lékařská společnost a nebo přímo tedy vaše společnost pro intenzivní medicínu a anesteziologii rezuscitace. Opět jednu faktickou poznámku k tomu, co tady zaznělo od kolegy Cibulky. Jsou situace, kdy ta závaznost je zcela na místě a má být plně vyžadována. Uvedu vám příklad, který pochopíte všichni. Po každé anestezii má následovat etapa po anestetické péče. Ta má svoje nějaké náležitosti a jejíž podstatou je kontinuální sledování životních funkcí pacienta do doby zotavení pacienta z účinku anestezie a anestetik. Pokud se toto nedělá, tak vystavujete pacienta naprosto reálnému riziku, že když tam bude chodit ten personál každých 15 minut, jako to bylo před 20 lety,
Takže mezi těmi 15 minutami toho pacienta najdou bez známek života. To jsou situace, kde ten pokyn má být zcela závazný, zcela má být vyžadován a pokud někdo ten pokyn nenaplňuje, tak se má vyvodit náležitá odpovědnost. To je typická situace, kde ta závaznost je zcela na místě. K té vaší otázce. ČLS nemohl mluvit pochopitelně za celou ČLS, ale myslím si, že tam ten postoj k té závaznosti je velmi identický, jako se tady o něm bavíme. Nicméně teďka je možná moment na velmi provokativní otázku, jež by velkou část věcí vyřešila. A já jsem tu otázku pokládal, pan doktor Max si to možná pamatuje několik let zpátky v souvislosti s jedním posudkem. Zdali lékaři mají povinnost se vzdělávat ze zdrojů v cizím jazyce. Odpověď jsem dostal velmi vyhýbavou, já chápu, že to tak asi muselo být, ale to je jeden z momentů, který by významně motivoval lékaře, aby se vzdělávali, aby neargumentovali, toto já jsem četl v knize z roku 1950 a myslím si, že to tak má být. A kdyby se jen tato věc někam posunula, jistě ne do formátu jaksi zákona, ale tak by to zásadním způsobem ovlivnilo kvalitu poskytované péče. Děkuji, Tomáš, ty se zhlásil. Děkuji. Já tam mám jenom tři věci, které jsem chtěl doplnit. A v zásadě já vítám to, že pokud, řekněme, NIKES bude schopen nějakým způsobem aspoň částečně garantovat odbornost a konsenzus v rámci těch klinických guidelineů, tak je to úplně výtečná věc. Protože jedna z věcí, které trápí řadu lékařů a skutečně velmi často se mě na to ptají, je jako vlastně, co všechno jsou ty clinical guidelines. A v okamžiku, když někdo prostě se 3 neděle zabývá něčím a napíše clinical guideline, tak jaká je závaznost? A to se děje. Jsou prostě neziskové organizace, které něco udělají a pak napíšou prostě doporučení. A teď pro běžného lékaře je extrémně složité se vyznat v tom, jaký je prostě rozdíl mezi takovýmhle doporučením nějakým trochu jiným a doporučením, které vydá prostě odborná společnost, pokud třeba není založeno na standardním jakoby konsenzu a tak dále. Jo? Takže a může to být složitý. Já neříkám, že to je neodlišitelný, ale určitě jakoby to, pokud se stane to, že tam bude garantována určitá odborná úroveň a jakoby ten konsenzus, tak je to určitě významný postup. To, co jsem ještě chtěl dál říct, je, že mám pocit, že to, co bylo zmiňováno Vladimírem, panem profesorem Černým, není otázka závaznosti z hlediska toho, jak má být, že to vlastně nesměřuje k té závažnosti toho doporučeného postupu, ale to, že něco je odborně správný a že se to tak má dělat, je jasný. A že prostě v určitých případech je jasný, že ten jiný postup by byl špatně. Ale současně tohle hodnocení určitě jakoby neřeší tu závaznost z hlediska toho právního. Jo? To jenom jsem chtěl upozornit, že tam prostě může být určitá niance, že to nemusí být. A ještě poslední věc, to, na co jsi se vlastně ptala Aleno, ty a na co odpovídal pan doktor Vojtek. Já a nevím, jestli to jakoby zaznělo úplně, nebo jestli tady jsme se jako rozešli v těch názorech. Ale já si prostě nemyslím, že v okamžiku, kdy tady bude lékař a jak by zněla ta otázka typu, když bude prostě NIKESem vydaný prostě klinické doporučení, tak já už si můžu dělat, co chci, když se podle něj budu řídit. A budu vlastně, nebude tam právní odpovědnost. Já si přesvědčený jsem o tom, že to není tak, že prostě mohou nastat situace, které právě zejména souvisí s tím, že to může být jakoby fakticky jinak, může tam být prostě ta individualita pacienta, může to být krizová situace, kdy není možno zajistit třeba úplně všechny věci a tudíž ani ten odkaz na tu, jakoby, na to doporučení nutně mě nemusí zajistit to, že ten postup byl správný.
to, co jakoby to říká, je, že ve většině případech, když se podle toho budu chovat, tak mohu mít nějaké velmi silné očekávání o tom, že ten postup bude hodnocen jako správný. Ale nemůžu jakoby říct fakticky, prostě je to vyloučený, že tady nebudu odpovědný. Já děkuju a než dám slovo panu doktoru Plugarovi, který se hlásí, tak předem dám otázku ještě vám, ale na rozmyšlenou, pokud na ní dojde čas i na odpověď. Já vám to trošku zkomplikuju. Tak budu mít tady doporučený postup, schválený, dejme tomu, tou nejvyšší instancí možnou, stále ne tedy řádně kodifikovaný postup, ale třeba tedy vydaný ve Věstníku ministerstva zdravotnictví, zpracovaný samozřejmě odbornou společností příslušnou, odpřipomínkovanou všemi tak, jak má být nastaveno a pacient část odmítne, protože pacient má právo odmítnout určitou třeba část péče, a přitom postup stále může být, tedy jak my bychom řekli, lege artis. Co tedy potom? To znamená, lékař nebude postupovat podle tohoto doporučeného postupu. Ale prosím, rozmyslete si a dávám slovo panu doktoru Klugarovi, má nějaký dotaz. Ano, děkuju. Dobrý den pro všechny. Miloslav Klugar, vedoucí metodického centra NIKES. Já jsem metodolog a vlastně moc děkuju za tu krásnou panelovou diskuzi, kterou si myslím, že bude skvělé se zopakovat i příští rok. Protože tady bude nastat určitý posun v těch věcech podle mého názoru a podle toho, jak to vypadá ve světě. K těm otázkám, které zazněly a je toho hrozně moc, tak právě my máme nástroje na to, které dokážou rozpoznat to, jestli ten doporučený postup je nebo není kvalitně zpracovaný, jestli je nebo není robustní. To dokážeme zo standardizované nástroje, které se jmenují Agree 2. A od zítřka do pátku o tom tady budou mluvit ty největší organizace, které ty doporučené postupy tvoří. Takže to jsme schopni jaksi v tom rozlišit. A přesně tak, jak říkal vám profesor Černý, je to tak, že vždycky, když máme sebelepší doporučený postup, tak prostě ta populace, ti pacienti nejsou všichni stejní, jsou mezi nimi rozdíly a proto ty doporučené postupy se mají to, že ano, lékař se od nich může jaksi odchýlit právě v situacích, kdy ta populace, na kterých ten výzkum byl prováděn a ze kterých pak je jaksi vytvořeno doporučení, tak se nějakým způsobem liší. Ať už závažností stavu a tak dál. A vlastně i to jsme schopni hodnotit v rámci těch doporučených postupů. Je právě ta robustní metodologie GRADE, která se dívá na to, jestli ta populace výzkumu, která byla jaksi provedena na té populaci, tak jestli odpovídá tomu danému konkrétnímu pacientovi. Takhle se to dá použít. A pro mě je taková otázka, jestli právě by to neměli být soudní znalci, kteří by tady toto měli znát a měli být schopni rozlišit v tom, jak kvalitní nebo nekvalitní doporučený postup před sebou mají, protože v tom je obrovský rozdíl. Známe doporučené postupy vytvořené za víkend, známe doporučené postupy vytvořené za měsíc a známe robustní doporučené postupy vytvořené za 5 let. A právě proto, že na každou klinickou otázku velmi poctivě hledáme veškeré existující důkazy, které hodnotíme, zpracováváme a pak i tam rozlišujeme mezi tím, jistá odpověď je taková, že už jsme si jistí tím, že další věda a výzkum je zbytečná, protože ta odpověď je odpovězená jednoznačně. Je toto všechno, ty doporučené postupy, když jsou robustně vytvořené, tak nám dokáží, jak si říci. Děkuju. Děkuji. Ano, pan profesor Dušek. Dobrý den, Dušek Uzis. Já před vás přestupuji jako absolutní laik a s velkou pokorou, protože si připadám jak před Trimurálem. A mně se ta debata hrozně líbila. A chtěl bych jenom doplnit 2-3 věci. A to, co se mi nejvíc líbilo, že jste v úplné shodě s normálním selským rozumem. Doporučený postup je doporučený, on to má v názvu. A jeho právní vymahatelnost a nějaká právní závaznost je cesta do pekel. Protože ta individualita toho kontextu, individualita těch pacientů, hlavně ve chvíli, kdy jde o něco opravdu vážného, je obrovská. Už i třeba u zhoubných nádorů může nastat legitimní rozhodnutí, že do toho jdete opravdu velmi invazivně.
a vedle toho konzervativní rozhodnutí wait and watch, třeba u staršího pána, velmi starého pána polymorbidního nádor prostaty, který je v velmi častém stádiu a vlastně operací ho de facto mutilizujete, trápíte. A tohle nejde udělat právně závazný, tečka. A na druhou stranu tam pod tím někde bublá něco, o čem už se nediskutuje, že třeba pacient má být operován sterilními nástroji a lékař má mít umytý ruce, tak, a když to neudělá, tak je asi taky jasno. Tak toto je nádhera a to úplně maže všechny ty řeči, které kolem toho byly vedeny a super. A teď k tomu NIKEZu. NIKEZ neexistuje. Existuje ministerstvo zdravotnictví, NIKEZ nemá žádnou právní entitu jako takovou a de facto v tuto chvíli je to dobrovolná aktivita nadšenců, v jejich čele stojí mimo jiné i pan profesor Černý. A snažíme se o to, abychom sem přivedli mezinárodně kompatibilní metodiky, podle kterých se ty doporučené postupy mají dělat, aby jsme nevypadali v tváří v tvář Evropské unii třeba jako šašci. Snažíme se o to, aby někde na nějakém centrálním úložišti, které nebude garantovat žádná prázdná značka, ale ministerstvo zdravotnictví, byly ty aprovované doporučené postupy a operativní doporučení na jednom místě s nějakým rozumným razítkem. A snažíme se o to, abychom je my nikdy nevydávali, ale aby vždycky za tím vydáním byla ta příslušná odborná společnost. Takže tam se to najednou potkává, protože jestliže je soudním znalcem, co jsem ani nevěděl, persona této síly, jako je pan profesor Černý, anesteziolog intenzivista, tak on je zároveň ta odborná společnost, která vlastně bude aprovovat doporučené postupy v té dané oblasti. A mělo by se to teda nějak rozumně potkat. To, co se ten NIKEZ snaží udělat nového a co tady v tuhleto chvíli podle mě chybí, je úplně něco jiného. To není inherovat do té super detailní medicíny, kde se rozhoduje, jestli budete karpální tunel operovat nebo ho konzervativně léčit vodoléčbou, ale vytvořit úplně nový statut operativních doporučení. Vyhýbám se slovu doporučený postup, který bude kultivovat náš terén, náš systém. Mě naučili, že se to v angličtině jmenuje Public Health Guidelines nebo něco takového. My tomu teď říkáme teda operativní doporučení a tou kultivací myslím jakési zajištění nějakých norem, někde rozumně daných, které budou redukovat heterogenitu přístupu k péči a tu máme dramatickou v některých oblastech. V České republice po CMPčku můžete v ichtovém centru ležet na jednotce intenzivní péče 0 dní a také týden. A je to řádně propláceno. Běží to normálně propláceno a nikde není napsáno, že to má být teda minimálně asi třeba 2 dny. A druhá věc, rovnost přístupu k tomu zdraví. Tady dneska visel obrázek, kde bylo vidět, že s nádorem plic se v některé oblasti dostanete k multidisciplinárnímu týmu za více než 8 týdnů a v jiné oblasti té samé České republiky s tou samou ústavou do jednoho týdne. A někdo by měl říct, naprosto normální je a žádoucí je do 3 týdnů. To musí být odborná společnost, proboha, ne já. A to pod tou hlavičkou ministerstva zdravotnictví, NIKEZ je just brand, pod tou hlavičkou ministerstva zdravotnictví s approvem té odborné společnosti má někde vyjít i jako podklad pro nějakou budoucí revizní činnost. Jak je možné, že u vás to trvá 8 týdnů, když taková parta expertů říká, že ten člověk má být u multidisciplinárního týmu třeba do tří týdnů. A to je to poselství, které ten NIKEZ na sobě má, ne úplně inherovat do té skutečně tvrdé medicíny, kde se už pak bavíme o detailních postupech operovat nebo radioterapeutovat a tak dále. Tak to jsem chtěl jenom malinko doplnit, aby jsme si tady neglorifikovali, že vzniká nějaká nová ústavní jednotka typu NIKEZ. Ale tohle, jestli se podaří, tak by to mohlo pomoct jak zdravotníkům, ostatně jsou to zdravotníci České republiky, kteří chtějí ty doporučené postupy. S náma je nepíše nikdo jiný než lékaři, sestry, s náma to nepíšou právníci a nějaký blázni z ulice. To dělají lékaři, kteří píšou ty doporučené postupy nebo je chtějí mít. Tak to jsem chtěl tak doplnit. Omlouvám se, podle výrazu vaší tváře jsem se asi netrefil ve všem, ale dal jsem do toho všechno. Každopádně děkujeme jak za rozšíření vlastně té informace, možná pro některé z nás, nicméně možná při skromnosti tobě vlastní, ale neříkala bych, ač to tady zaznělo dneska vícekrát a chtěla jsem ti to už říct, ale na obědě jsem to nestihla, že NIKEZ není nic.
NIKES je poradní orgán ministra zdravotnictví, to znamená toho, kdo vlastně dnes určuje, a ať už tam bude jakýkoliv další minister, určuje směr vývoje zdravotnictví v České republice. Pokud samozřejmě mu to další ještě, kteří do toho mají co ve společnosti vstupovat, tak posvětí. V rámci tedy tohoto bych řekla, neříkala bych je nic, už jenom tím, co všechno jsme slyšeli dopoledne a kam se ledaco zprávě pod touto hlavičkou posunulo. Stejně tak i tady toto, to znamená, jak i ty doporučené postupy, přestože jsou doporučené, a stejně tak ty operativní a zase doporučení, takže pořád si tam s tím slovíčkem hrajeme, to znamená, jsme pořád v té fázi doporučující. Ale jestliže se něco doporučuje odborníkovi, že má nějakým způsobem postupovat, tak to samozřejmě jistou roli potom sehrává v jeho činnosti a také v té odpovědnosti, kterou spolu s tou svojí činností nese, což jsme se na tom víceméně tady všichni zhodli, ale má to samozřejmě svoje různá úskalí a niance. Každopádně navršil se čas, přesto já bych ještě dala slovo vám. Myslím, že jako první se hlásí Tom. Já jsem jenom děkuju za tu vsuvku. Já myslím, že to bylo bezvadný a že vlastně kdo jiný by si měl dělat doporučený postupy, než teda ty odborníci v té daný, řekněme, v tom odvětví, a vlastně od nikoho jiného by se to neočekávalo. Takže to je v pohodě. Jediná věc, kterou možná bych tady ještě zmínil, je, že vlastně my se tady bavíme a ono zaznělo to, že jsou nějaké doporučené postupy a podle mě je potřeba odlišovat pak ještě taky ty kodifikované ve smyslu jako psané, jo, ty kliniky guidelines, které vy tady vnímáte, ale jako v některých odvětvích prostě těch clinical guidelines napsaných je strašně málo nebo skoro žádné a myslím si, že je vlastně jako dost složitý si představit, že celá medicína bude takhle napsaná clinical guidelines na všechno. Takže v reálu jako nám tady vzniká taková a už existuje jako oblast, kde teda máme ty clinical guidelines, které jsou napsané. A pak máme jakoby ty doporučené postupy, které jsou vlastně vygenerované těma odborníkama, o kterých se učíte na, nebo se učí na fakultách, přečtete si v nich prostě to v nějakých odborných časopisech, ale nikdy jakoby nebudou pak ještě jako zpracovaný do těch clinical guidelines, aby někdo si to takhle vzal rozklik a přečecí. A že to zůstane možná, nebo doufíme, že to možná i tak zůstane velká část těchto věcí, jako jsou prostě odvětví, kde se to nestane asi a vlastně není možný to asi zachytit, protože i s vývojem medicíny prostě není možný, že to budeme takhle jako vypisovat pořád dál. Ano, teďka předám slovo Radkovi, se hlásil a hned pane doktore vás. Děkuju. Já se ještě musím vrátit k té jedné tezi, co jsem tady říkal jakoby na úvod, protože podle mě to, co nám i vyplývá z toho vývoje judikatury, nejen teda české, je to, že to opravdu není ta binarita, že to není o tom, že něco je závazné, nebo je to absolutně nezávazné. Takového podle mě jakoby nic neexistuje a právě i ten pojem toho soft law, jako vidíme, s tímhletím pracuje. Já jsem schválně zmiňoval některé případy těch rozhodných soudních dvorů Evropské unie, kdy soudní dvor právě třeba jakoby řekl, že nesprávný postup nějaké národní organizace bankovního dohledu spočíval primárně v tom, že nerespektoval a nepostupoval soudu s doporučením. Jo? Takže sice jako můžeme se říkat tu tezi, doporučení je pouze doporučení, není závazné, ale ty soudy některé k tomu přistupují v podstatě jako kdyby to závazné bylo. A i v případě těchto doporučených postupů, tak přece všichni vnímáme, ale já myslím, že v tomhle se jako úplně nelišíme, že když špičkoví odborníci tady jakoby něco napíšou, postupují podle světově uznávané metodologie a vydá to stát, tak to není o ničem přece. A v případě těch různých rozhodování orgánů, ať to budou soudy nebo kdokoliv jiný, pokud někdo se od toho odchýlil a postupoval jinak, tak tam přece ta otázka, proč jste postupoval jinak, jako logicky bude. To znamená, jako, že to má ten vliv. Nemusíme tomu říkat třeba závaznost, to je asi jako by jedno, ale jako posouvá se to od něčeho jako úplně nezajímavý papír, spíše k té druhé rovině, není to ten závazný právní předpis, ale je to významný etalon, o kterém se bavíme, proč třeba nebyl v té věci dodržen. Nemusí být, ale musí být zkoumáno, proč nebyl. A já věřím, že kdyby třeba i nějaký soudní znalec ve svém posudku řekl, že správného je něco jiného a nevyjádřil by se, proč je podle něj správného něco jiného, než je ten doporučený postup,
postup, tak je tam samozřejmě téměř jako povinná otázka, proč tohle vysvětlení. A to si myslím, že na té jakési škále od úplně nezávaznosti k té závaznosti se nám blíží k tomu spíše druhému konci, když tam všichni vidíme ty rozdíly. Ale konec konců, když nám něco říká právní předpis, tak víme, jsou případy typu situací krajní nouze a podobně, kde to zase nemusím jako dodržet, byť mě to ukládá nějaký zákon, nějakou jakoby povinnost. A tady já vidím jakousi analogii, jakousi blízkost téhle té situace, takže podle mě to opravdu není 0 a 1, ale jsme někdy na té škále a blížíme se spíše jedničce. Děkuji. Pan doktor Mach, prosím. Já bych jenom odpověděl na tu vaši otázku, co když pacient nesouhlasí s postupem, který mu lékař podle doporučeného postupu indikuje. Tam samozřejmě jsou situace, a zákon na to pamatuje, že je několik možných uznávaných postupů, a lékař by měl pacientovi povinně zmínit všechny možnosti, říci mu, co on doporučuje, a když ten pacient zvolí jinou možnost, tak to není ani na negativní reverz, to je prostě jeho svobodná volba. A ten lékař by asi měl ve vlastním zájmu zaznamenat, já jsem sice doporučil tento doporučený postup, nicméně pacient si zvolil konzervativní léčbu, ač jsem mu doporučoval třeba operaci. No a když ten pacient nesouhlasí s postupem, který mu lékař doporučil podle doporučených postupů, tak nezbývá, než hledat druhou nejlepší možnost, pokud existuje. Ale neměli bychom zapomínat na tu možnost té volby, že tam, kde je několik možných uznávaných postupů, tak ta volba v konečném stádiu je na pacientovi, nikoliv na lékaři. Děkuju. Já jsem neměla na mysli tento případ, to znamená, kdy existuje více variant, ale kdy existuje, dejme tomu, předpokládejme jeden zaběhlý, doporučený, jednoznačný postup, dejme tomu nějaká premedikace a podobně, a pacient toto odmítne. Takže to jsem spíš měla na mysli. To znamená, v ten moment se lékař dostává mimo, tedy takzvaný ten doporučený postup, ale je to samozřejmě už záležitosti toho pacienta, protože on rozhoduje, kterou péči přijme, kterou nepřijme, pokud samozřejmě stále je to v té pozici lege artis. Tomáš kýve, což mě těší. No, já bych to jenom jakoby doplnil, že v tomhletom okamžiku samozřejmě je to ještě nějaká otázka té úvahy toho lékaře, že jo? Protože jsou dvě věci. Někde stačí a může to být otázka negativního reverzu, samozřejmě záznamu do dokumentace, a následně v okamžiku, kdy je to pak provedeno, třeba ten zákrok, tak jako pokud to bylo provedeno teda v režimu teda toho negativního reverzu nebo toho, tak samozřejmě ty odpovědnostní následky tam třeba nebudou. Ale další věc je, že může lékař být postaven do situace, kdy bude vlastně mít pocit, že v okamžiku, kdyby byla vlastně odreverzovaná určitá část, která je natolik podstatná, tak v podstatě ta další část může třeba ohrozit závažně toho pacienta, a on to nechce provést, protože vlastně jakoby má taky nějakou svoji, řekněme, profesní povinnost a zároveň i možnost se rozhodnout v tomhletom případě, jako zda teda jakoby ten zákrok je ještě v podstatě akceptovatelný pro něj, jo, to provedení. Ano, Vlaďka se tam hlásila, prosím. Já jsem z jiného soudku chtěla vlastně upozornit na jednu věc. Několikrát tady zaznělo, ať už ze strany předřečníků, ale i ze strany pléna, že existuje celá řada doporučených postupů. A já spatřuji například obrovskou výhodu právě i vlastně těch postupů, které jsou evidovány v centrální evidenci. To znamená, já si pamatuju, že mě učili na právnické fakultě a naučili vědět, kam šáhnout takzvaně. Jo? To znamená vědět, na kterém místě. Takže i já vnímám vlastně tu centrální evidenci i těchto doporučených postupů či operativních doporučení, které jsou založeny na těch důkazech a které jsou skutečně takto kvalitní, tak aby jak nejenom tedy samozřejmě zdravotničtí pracovníci, ale i zároveň i pacienti, ale i soudní znalci, vlastně i kdokoliv měl přístup k těmto doporučeným postupům či operativním doporučením.
Takže i v tomhle tom je možné spatřovat i tu výhodu tohoto. Děkuji. A vzhledem k tomu, že čas pokročil, tak já si dovolím možná na závěr jenom poprosit, abyste, když tak vyjádřili, pokud byste někdo z vás nesouhlasili z těch poznámek, řeknu to nejzásadnější, že jsme asi dospěli k závěru, že kodifikace nějakých takovýchto, ať nazýváme už jak chceme, doporučené, nedoporučené postupy a tak dál, v medicíně do té míry, že by měly být stoprocentně závazné logicky. Nelze už ani ze stávajícího, dá se říct, předpisu a postupu daného zákonem o zdravotních službách, ale dá se říct také etikou a širokým postupem vůbec v medicíně v celém světě. Každopádně vítáme asi jako právníci nebo přivítáme, pokud bude takový dokument zpracován a bude to na základě konsenzu opravdu odborníků ve věci, to znamená další budou také vědět, kam sáhnout, jak teď řekla ke konci doktorka Češitelová, to znamená, bude tam nějaká centralizace těchto dokumentů, budou aktualizovány v čase, to znamená, aby odpovídali co nejaktuálněji vždy podmínkám vědě, výzkumu, ať už tedy na území tohoto státu, lépe samozřejmě i dále, a bude ctít závaznou metodologii, tak jak je navrženo. S tím se ztotožníme tady, co sedíme za stolem. A já bych tedy udělala úplný závěr, naprosto vzácný. Prosím vás, sedí nás tady, jestli správně počítám, 7 právníků, 1 lékař, takže prosím vás, až vám zase někdo řekne 2 právníci, 3 názory, není to vždy pravda. Děkuju vám za pozornost.